Dobrý den. Dnes bych se chtěl zabývat odpružením podvozku návěsného postřikovače. Když se podíváme na pole, tak tady vidíte erozní rýhy. Postřikovač nejezdí jenom po zahrádce, ale po různých pozemcích, ať už je to poškození zvěří, nebo případně těmito erozními rýhami, určitě to může být někdy problém. Když se podíváme na cesty, tak možná ještě větší problém než díry na poli jsou díry na cestách, protože po silnicích dneska postřikovače z traktory jezdí 40 km v hodině, některé i 50 km v hodině. Základní varianta u postřikovačů naprosto bez odpružení, náprava je přešroubovaná napevno k podvozku, tam samozřejmě je třeba jezdit opatrně. Když se podíváme na mírné zlepšení, tak je to odpružená oj, kdy silné bloky tlumí mírně nárazy od podvozku, ale pořád je to jenom takové minimální zlepšení. Další zlepšení jsou silné bloky, které jsou přímo na nápravě. Jejich nevýhoda je, že když je postřikovač plný, anebo když je prázdný, tak se samozřejmě různě zmáčknou. S plným postřikovačem je guma na doraz, a s prázdným postřikovačem může poskakovat za traktorem a to odpružení není ideální. Nejlepším řešením je vzduchové odpružení pomocí měchů, kdy měch má zátěžový regulátor, který na základě toho, jak je naplněný postřikovač, přifukuje anebo vypouští vzduch z měchů. Takže tlumení je pořád stejné. Jestli je vevnitř dam nebo voda půl nádrže nebo prázdná, postřikovač jede po poli i po silnici pořád po měkkém měchu. Když se podíváte, jak postřikovač pracuje na pozemku, který není příliš členitý, tak vidíte, jak náprava vyrovnává, náprava se kýve, měchy propružují a vlastně celý podvozek je chráněný proti velkým rázům. Stejným způsobem na poli jsou chráněná i ramena, která vedle svého vlastního odpružení mají dodatečný polštář díky těmto vzduchovým měchům. Takže pokud někdo jezdí hodně daleko po špatných cestách, má pozemky rozryté od prasat, případně problémy s erozí, určitě bych u větších postřikovačů doporučil vzduchem odpruženou nápravu.